Čau lidi, vítám vás tady u toho videa a dnešní video bude challenge Milk a Davíku, pojď to taky uvítat. On teďka tam dostal foťák. Takže čau to lidi, jsem tady, vítám vás u další videa. Jsme tu u challenge Milk, kde máme tady vlastně 3 mlíka. Originál prostě ještě neotevřený. Ok, tak. Ještě. Plnotučné. Plnotučné a jde o challenge. Pojď, je to koupený, není to od dodavatele. No a co? Klasik. Pokud neví někdo, o co v tomto challenge jde, tak jde o to prostě toto vypít na X a prostě... Nebo ne na X, protože to je, abyste si to celý nalili do huby a spolkli, takže... No prostě, tak to asi těžko musí prostě na X, no teď... A nezvíte to vyndat od huby. Ale prostě to je litr! Ne, je to litr a půl, je to litr. Vidíte, je to jeden litr, liter. Je to litr a půl! Tak máš, je to jeden litr, Dave. Jo. To je jeden a půl, protože to je to litr a půl, to litr. Takže jdeme na to, ne? Já si to otevřu. No, takže, okejte. Já mám problém, že mlíko nepiju. Fakt poprvé to otvíráme. Já mlíko piju. Já mlíko tady, vůbec nepiju. Leonida si pil si mlíko, já ho piju, ale já nevím, že byl s Grankem. Dejvík se trošku pokakal. Jsou nám rukavičky. Tak. A nejsou ani značkový, já mám nějaký... Dejvík se trošku postříkal. Já mám lepší rukavičky, Leonida má neznačkový rukavičky. Jako aaaa, ukápl to na zem trochu. Tak jako seš prase, pojďte víc sem. Já nevím, já se ještě podívám, jak je to tam vidět, protože já mám furt taky divný obavy. Jo, je to celkem hodně dobrý. Ale nesmí to být na mě furt tak nalepený, protože hej, jde víc trošku tam. Jo, ne, trošku víc tam. Tam zase už nesvítí světlo, už co. Leonida, jste víc, jde tam. Ještě, no dobrý, ne, ještě víc ke mně. No, to by šlo. Takže, a... jdeme na to? Takže... Jdeme na to, kluci, na zdraví! Na zdraví. Bum. Ale jinak ještě jedno, počkej, ještě nepůjde. Má to víc, ne? Já jsem tenhle challenge už jednou dělal, akorát neúspěšný, protože... Řeknu vám, nikdy nepijte takové krabicové mlíko v zimě, protože je to studený a je to fakt na nic. Teď je zima. No, tak tomuhle bych neříkal zima. No dobře, já bych tomu říkal jaro. Takže, no, 3, 2, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3,
Mikola X. Je to divný, nemůžu mluvit. Vidíte? Jo, já to dal. A asi hodím šabli. Mrzne mi ksicht a je mi blbě. Ono to mlíko je fakt celkem studený, protože ono je venku asi 5 stupňů, ale on asi 5. A tadyhle, mě to úplně mrzne, takhle to voko a takhle nad tím vokem, to je hrozný. Jak jste daleko?
Koukejte. Já jsem to mlíko vypil. Jako první. Byl to fakt horor. Jak měl a ty video mléčný horor, tak a ty máš pravdu. Oni jsou přilitry! To prostě je to hardcore. Jako není to fakt nic jednoduchýho, jako do sebe litr mlíka na... Je to hrozný! Takže ho Merida Challenge nesplnil. Ne, ne! Takže on do toho mluví. Ne, ne! Já jsem do toho vůbec nemluvil, jste viděli? Tohle jako, je to fakt hardcore. To jako fakt ne, že ne. Máš to? Ty vole. Já se jenom pět minut natáčí. Lidi, my už 6 minut pijete mlíko. No dobře, tak asi 4 nebo 5 minut. Leonidas to má? To je chuja! Dobře, takže Leonidas je vyřazený, jak jste mohli já vidět. Já si budu blejt. Tak jdi blejt. Já opravdu bleju. Ty jo, lidi, on se fakt vyblil. Oh, fuck. Ježiš. Takže Davey tam zůstal sám. Já už nemůžu. Já musel tam nemám už. Máš to tam tady. No, takže lidi... Já už bojím si. No, nespoštěl. A to se nedá, když je to úplně tam jde. Pojďte, jdeme se domě, zkusíme to. To, co jsme si namluvili. Čumej. Ty vole, tvoje můžu bleje. Ty vole. Takže lidi, Leonida se fakt poblil. My jsme to nechtěli teda takhle ukončit. Jo, my jsme vám chtěli představit druhýho člena. My jsme chtěli představit druhýho člena, ale teďka to asi nepůjde, tohle je Erkus. Takže tohle je Erkus. A bude spíš dělat jakoby záskok, nebo nám bude pomáhat s kamerou. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Like za zvracejícího Leonidase. Like za zvracejícího Leonidase a... Like, je to hro... like za zvracejícího... No vlastně vy nemůžete lajkovat. Nemůžete, ani nebudete. Napište prostě, že jsme dobrý. Jo, prostě napište komentář, že jsme dobrý za zvracejícího. Hrát, já se snad sebe pobleju. Dejme rozluč se. Jo, motherfuck, já to ukončím. Takže čau to lidi. Jestli se vám video líbilo, napište, že je to dobrý. Ale mě už jsem si taky dělal blbě. Je to fakt úporný. Přivítejte Erkuse a... A čau. Prostě čau. Čau, lidi.